Klimkovické fotbalové hřiště prožívá pernou sezónu. Malí začínající fotbalisté nejen z Klimkovic, ale i z okolí se utkali během druhého ročníku fotbalového turnaje Klimkováček. Po loňském úspěšném ročníku, kdy bylo 6 účastníků, jsme letošní ročník rozšířili na 12 účastníků. A máme tady 120 dětí, 120 nadšených sportovců, mladých a s nimi přibližně stejný počet rodičů, takže plné hřiště nadšených sportovců. Malí fotbalisté odehráli během turnaje celkem 30 utkání, při kterých jim tu pravou fotbalovou atmosféru vytvořili jejich rodiče, kamarádi a fanoušci. Utkání se hrála ve zkrácené době jednoukrát 20 minut. Máme dvě kategorie, jedna mladší do 9 let, starší do 10 let. V té starší kategorii máme tým Klimkovic, Polanky, Třebovic, Staré Bělé, Petřkovic a v mladší kategorii dá se říct Přesná kopie plus týmy Bílovce a Velké Polomy. Čili jsou to týmy tady z okolí a jsou to opravdu skvělé boje na tom hřišti, ať už u těch mladších, kde opravdu ti teprve začínají, ale u těch starších tam už jde vidět, že opravdu fotbal umí. No, je to fajn. No, vyhráli jsme 3x a jednou jsme prohráli. Líbí se mi to, je to dobré a baví mě, že je to týmová hra, že není každý za sebe. V kategorii U10 zvítězil domácí tým TJ Klimkovice, následovaný fotbalovým klubem SK Polanka a FK Stará Bělá. V kategorii U9 se na první místo postavil tým ŠSK Bílovec, na druhém místě se umístila SK Slávie Třebovice a třetí místo si odvezl tým TJ Velká Polom. Před rokem, když jsme to založili při prvním ročníku, tak jsme strašně s rodiči, nadšenými rodiči, kteří tady vodí své děti, uvažovali, jak to ještě těm dětem zpetřit. Pořádáme letní kemp pro ty děti, kde oni prostě tady tráví celý víkend na tom hřišti a trénují, a chtěli jsme ještě prostě něco udělat víc, tak jsme udělali ten turnaj. Loni bylo 6 týmů, letos máme 12 týmů, takže je tu opravdu hodně dětí a jsou nadšení. A prostě všichni tady chodí a říkají, jak to tady máme skvělé, super hřiště, krásný trávník. Částečně zrekonstruovanou sokolovnu. Myslím si, že ty děti chcou sportovat, jde to na nich vidět, nechcou se jít doma u počítače. Všichni zúčastnění hráči obdrželi medaily, každý tým fotbalový míč, plnou tašku sladkostí a pizzu a první 3 týmy si odvezli domů pohár. Byly vyhlašovány i individuální ocenění pro nejmladší fotbalisty a nejlepší hráče týmu, kteří obdrželi upomínkovou sošku, fotbalové chrániče nebo brankářské rukavice. Určitě přemýšlíme nad tím, že bude další ročník a nechtěli bychom, ať to skončí 3., 4., 5. ročníkem, ale chtěli bychom se tu třeba za 20 let sejít a říct, že máme 22., 25. ročník a stále to bude mít velkou prestiž a tradici a možná, že se to rozroste i dále. Už uvažujeme o příštím ročníku, že ho rozšíříme ještě o mladší kluky, kde bychom chtěli kluky do 8 let udělat další hřiště tady navíc a udělat další turnaj.